Co ne? Jaký byly státnice? Chceš krátkou verzi nebo dlouhou verzi? Asi spíš krátkou. Byl to hell. OK, tak jak je ta dlouhá verze? Pořád se mě někdo ptá, jaký byly moje státnice. Abych to pořád nemusela někomu vysvětlovat, a taky protože neumím udělat krátkou verzi, tak jsem se rozhodla udělat takovýhle video. Dělala jsem státnice na právech, tedy na Právnické fakultě Univerzity Karlovy, a dělala jsem státnice z veřejného práva. Je to hell. Je to asi 10 semestrů učení a člověk se na to učí měsíc. A potom měsíci, co se na to učí, tak zjistí, že vůbec nic neumí a že tam vůbec nemusí chodit. Já jsem to nepodcenila. Teďka je září, já jsem se na to učila už od března, takže jsem se na státnici průběžně učila půl roku, což byl půl rok stresu spíše než půl rok učení. Protože ke státnicím patří hlavně spousta stresu. Jedna z věcí, který mě taky hodně vyděsila, bylo to, že sestra mýho muže to dělala na 3krát. Přesně tuto státnici. A přesně tyhle já jsem se úplně nejvíc bála. Tohle je kupa věcí, které jsem na státnice měla na učení. Většinu z nich jsem přečetla víc než jednou. A nejsou tam učebnice, které už jsem dávno vrátila do knihovny. Dobře, učím a je to docela v pohodě, dokonce ani není tolik stresu. Během učení jsem byla fakt překvapená, kolik věcí se lidský mozek dokáže naučit. Já jsem se naučila fakt velký kvanta. A ještě větší kvanta jsem zapomněla. Tak to prostě je. Člověk si pamatuje a člověk zapomíná. A i když to tam zůstane, tak když jdete na tu zkoušku, tak ne úplně vždycky se to tam objeví. Psychosomatický projev 1. Někdy v pátek ráno mi začalo škubat v noze. Je to něco, jako když máš tik v obličeji, ale místo toho je to v noze. A bylo to docela velký. A čím víc jsem byla ve stresu, tím víc jsem hýbala nohou. Tak to bylo v pátek. Na státnice jsem měla jít v pondělí odpoledne, stres přišel někdy v neděli večer. Myslela jsem si, že si poslední 3 dny budu už jenom opakovat, ale zjistila jsem, že je tam spoustu otázek, který jsem nějak podcenila. Takže jsem ještě musela strávit 2 dny tím, že jsem si opakovala spoustu věcí, protože to tam nějak nezůstalo. V neděli večer jsem začala divoce panikařit. Běhala jsem po bytě a říkala jsem, že to není možné. Říkala jsem příteli, že tam nepůjdu, co bych tam dělala. Někoho takového, kdo nemá ani základní znalost, tak ten tam nemůže jít. Ale muž mi říkal, učila se dlouho, někde to tam je, musíš tam jít. Učila jsem se až do 2 do rána a ve 2 jsem šla spát s tím, že vstanu v 8:30 a ještě si to celý zopakuju. Psychosomatický projev číslo 2. V neděli večer se mi začalo dělat hrozně špatně, ale hrozně. Táhnul se mi žaludek a nemohla jsem jíst. A já normálně ráda jim, ale nemohla jsem, takže jsem nejedla až do té zkoušky. Pondělí ráno jsem snídala džus, pak jsem svačila džus, obědvala jsem džus a k další svačině jsem měla zase džus. Měla jsem strašný hlad, ale bála jsem se, že když sním něco jiného, tak to všechno vybleju. Moc dobře se mi nespalo. Spíš jsem vůbec nespala. Pořád jsem se budila, pořád jsem se s někým soudila, snažila jsem se něco si zapamatovat, co je nejlepší. Měla jsem dík noze. Pořád jsem nohu dělala jako. Místo toho, abych se pořádně vyspala, probudila se v 7:30, probudila jsem se v 7:30. Ne teda, že bych předtím jako spala, jo, ale tak jako od 7:30 už to fakt nemělo smysl. Začala jsem opakovat. Opakování vypadalo tak, že jsem chodila po našem bytě a opakovala jsem si věci. Tam zpět. A to jsem dělala někdy od 8 až do 12:30. Tam jsem. Škoda, že jsem neměla krokoměr, protože jsem musela nachodit spoustu kilometrů. A náš byt není úplně velký, ale i tak jsem nachodila spoustu kilometrů. Blížila se hodina, tak jsem jela do školy. Trochu jsem se klepala a nemluvila jsem moc souvisle. Když jsem přijela do školy, tak naštěstí ve škole byla Janča. Janča. Bez Janči bych to asi nepřežila. Normálně se vždycky učím až do poslední chvíle. Teďka to nebylo možné. Většinou se ještě na poslední chvíli naučím zapamatovat celou strukturu, ale tady toho bylo tak strašně moc. Těch otázek bylo 120 a vytisknout si jenom 120 otázek, jedna otázka na A5, bylo asi takhle tlustý. To se ani nedá strčit do kabelky pořádně. Rozhodla jsem se tedy, že poprvé v životě si před zkouškou nebudu opakovat. To jsem vlastně udělala jenom jednou a potom mě vyhodili z mezinárodního práva soukromého. Losování komisí bylo ve 13:30. Komise vypadala, že asi bude OK, že to nebude úplně hrozný, ale tak jako nebylo to nejlepší na světě. Byla jsem strašně vyděšená, měla jsem pocit, že vůbec nic neumím. Potom byla prezence, nebo jak řekl pán prezentace. A zjistila jsem, že na zkoušku půjdu 3. Což bylo v pohodě. To je 20 minut na potítku první, půl hodiny se bude zkoušet druhý a potom přijdu já. To znamená, že někdy tak za 3/4 hodiny až za hodinu půjdu na řadu. Po hodině a půl jsem pořád nešla na řadu. To znamenalo, že pořád zkoušeli toho prvního. A já jsem tam stepovala venku, chodila jsem tam zpátky. První šel na potítko, druhý šel na potítko a já jsem tam zůstala venku sama s Jančou. Snažila jsem se nebýt tak nervózní, bavili jsme se o jiných věcech, bavili jsme se o jiných školách a bavili jsme se o tom, jak jiné školy nejsou úplně horší než ta právnická fakulta. Chodila jsem sem a tam a snažila jsem se udělat už dnešní 30. kilometr. Nicméně, po 2 hodinách, to se pořád nic nebylo, už jsem byla pořádně nervózní. Někdy asi okolo 4 hodin odpoledne jsem přišla na řadu. Přišla jsem do té učebny
a řekli mi, že si mám vytáhnout papírek. Ale byla jsem tak zmatená, že jsem ani nevěděla, jaký ty papírky jsou. Vzala jsem si první papírek, koukám na něj, veřejná služba a státní služba. To byla ta nejhorší otázka, co jsem si mohla vytáhnout. Byla tam spousta špatných otázek, ale tato byla úplně nejhorší. Tato byla úplně nejhorší. Byla úplně mimo, nedala se s ničím propojit a navíc jsem o tom úplně moc neměla. A to byla první, kterou jsem si vytáhla a čekalo na mě dalších 5. Ale tak těch dalších 5 mohlo být lepší. Vytahovala jsem druhou, třetí, čtvrtou a byly lepší, ale jenom proto, že tam ta byla nejhorší. Byly všechny úplně hrozný. Takže z těch 6 otázek jsem si vytáhla 6 špatných otázek. Čekala jsem na to, až přijdu na řadu a měla jsem strašný hlad, ale nemohla jsem do sebe nic nacpat. Tak jsem si tam koupila ještě nějaký juice. Janča mi nabídla čokoládovou tyčinku, já jsem řekla, že to fakt nestrávím a pak jsem si jí dala asi tolik. Psychosomatický projev číslo 3. A když jsem začala psát na potítku a čekala jsem, že se uklidním, že bude všechno v pohodě, tak mi začaly mravenčit ruce. Většinou, když jsem na potítku a zjišťuju, že něco umím, že mám napsaný ty papíry, tak se uklidňuju. Ale tohle to nebyl ten případ. Byla jsem pořád víc a víc nervózní. Psychosomatický projev číslo 4. Víte, co je to hyperventilace? To je, když fakt hodně rychle dýcháte. Tak to je to, co jsem dělala na té zkoušce. Museli si myslet, že je tam nějaký umírající pes. Ale byla jsem to já. Na potítku jsem strávila něco mezi 5 minutama a 300 hodinama. Nejsem si úplně jistá, jak plynul ten čas. Nicméně za celou dobu se mi nepovedlo se uklidnit ani trochu. Byla jsem úplně vynervovaná. Když jsem konečně přišla na řadu a ptali se mě, jakou otázkou bych chtěla začít, byla jsem tak zbatená, že jsem vůbec nevěděla, kdo jsem. A navíc se mi zamotala hlava. Nevěděla jsem moc, co mám dělat. Motala se mi hlava, mravenčilo mi a nevypadalo to dobře. Myslela jsem si, že poprvé v životě omdlím. Čekala jsem, že to třeba bude lepší, čekala jsem 10 vteřin, 20 a nic se nezlepšilo. Sedla jsem si tam před pana zkoušejícího a řekla jsem mu: "Dobrý den, já to docela umím, tady to mám popsaný ty papíry." On mi na to samozřejmě řekl: To budu hodnotit já, jestli něco umíte. A potom jsem mu řekla, že asi možná omdlím. A začala jsem mu vyprávět, co má dělat, když člověk omdlí. To si zapamatujte, člověk si lehne na zem a zvednete mu nohy, aby se mu krev zase zpátky navalila do hlavy. Když to vypadalo, že teda asi nakonec neomdlím, začala jsem mluvit o první otázek na tresta. Byla to otázka, kterou jsem měla pocit, že vůbec neumím, ale ukázalo se, že jsem byla schopná zodpovědět úplně všechny otázky, takže asi to nebylo zase tak úplně špatný. Když jsem mluvila o té druhé otázce, která byla mimořádné opravné prostředky, a do té otázky patří 3 věci: dovolání, stížnost pro porušení zákona a obnova řízení. Myslela jsem, že neumím vůbec nic, ale ukázalo se, že na dovolání to umím fakt spoustu. Popsala jsem 2 papíry a to je spousta papírů na jedno dovolání. Obnova řízení byla taky dobrá, uměla jsem spoustu věcí na obnovu řízení. Ta stížnost pro porušení zákona, ale říkalo se, že nechávají vybírat. Takže jsem mluvila o mimořádných opravných prostředcích a potom se mě pan Krubička zeptal: "A co stížnost na porušení zákona?" A já jsem řekla: "No, podává ministr spravedlnosti k nejvyššímu soudu. A nejvyšší soud o tom rozhodne." A potom se mě ptal na další detaily. A já jsem něco říkala, ale nebylo to úplně dokonalý a pan Krupička řekl: "Tohle to neumíte, běžte na další otázku." Další věc, o které jsem chtěla mluvit, bylo ústavní právo. Šla jsem na ústavního právo, kde jsem si vytáhla ty horší otázky, které byly z ústavního práva. Byly to práva menšin. Jo, jako menšiny, jo, ale... A vztah vnitrostátního práva a mezinárodního práva. Tak jsem začala mluvit a pan bývalý děkan Gerloch byl takový posazený do své židle a pomalu se mnou konverzoval o těch principech a já jsem jenom doufala, že je to dobrý, že to, co říkám, dává smysl a že se mnou nebude chtít debatovat o nějakých věcech a taky, že mě nechá říct to, co jsem chtěla říct. Ale nakonec to asi dopadlo docela dobře, asi jsem udělala docela dojem. Menšiny byly taky nakonec docela v pohodě, bavili jsme se o věcech, které byly trochu mimo a nebavili jsme se tolik o tom zákonu o menšinách, co bylo fajn. Ten zákon má strašně dlouhý název. Vypadalo to docela slibně, říkala jsem si: hele, to by mohlo jít, hele, to by mohlo jít, a šla jsem na to poslední, kde byl pan Svoboda, o kterém se říká, že je milý, rozumný. Nicméně přišel mi takový chladný. Začala jsem otázkou, kterou jsem si myslela, že umím. Je to nečinnost státní správy, nicméně už jsme se zamotali u toho, co je to vlastně nečinnost a kdo může být nečinný. Já jsem si myslela, že nečinný je správní orgán, když já chci po něm, aby byl činný, a on je nečinný, tak to je to, o čem se bavíme. Nicméně pan Svoboda se bavil o policistech, o zásazích a tak dál a tím mě trošku zmátnul a to jsem nevěděla, jestli se může, a myslela jsem si, že nemůže, ale tak on vypadal tak sebejistě a potom mi řekl, že proti zásahu to samozřejmě není. Ale tak dobrý, řekla jsem, to jsem řekla, bylo to spíš OK, rozhodně jsem měla znalosti, které byly potřeba k zodpovězení té otázky. A potom přišla ta poslední otázka. Veřejná služba a státní služba. Začala jsem sebevědomě, dlouhým tichem.
Nevěděla jsem ani jak začít, ani jsem pořádně nevěděla, jak se ty lidi jmenujou. Prostě to byla otázka, kterou jsem podcenila, kterou jsem se naučila špatně, který jsem moc nerozuměla a o který jsem uměla jenom části. A tak jsem se snažila. Tančila jsem okolo toho a bavila jsem se o státních zaměstnancích. Viděla jsem nějaký věci, jako že na státní zaměstnance se státní služba vztahuje a na zaměstnance územních samosprávných celků se nevztahuje, ale nebylo to úplně nejlepší. Na konci té zkoušky jsem si myslela, že to prostě nejde. A říkala jsem si, já se mu omluvím a půjdu, to přece nemá smysl. Ale na to jsem si řekla, ne, nesmíš, musíš bojovat. No, tak jsem teda kind of bojovala, něco jsem tam říkala a nakonec mi řekl, že to teda může stačit a šla jsem. Vyšla jsem za dveře a ptala jsem se kluků, který byli zkoušený předtím, jestli taky vědějí, že je vyhoděj, protože já jsem věděla, že mě vyhoděj. Ten první kluk řekl, že taky ví, že ho vyhoděj, ale že to je fér a já jsem mu řekla, jo, bylo to fér a to je to, co já jsem od té zkoušky chtěla. Já jsem chtěla, aby to bylo fér, aby mě vyhodili, když to nebudu umět. A jo, to je v pohodě, prostě šla jsem tam, to je těžký, spoustu lidí zprávy hodí, protože nejsou vůbec schopní dojít na zkoušku, že pořád mají pocit, že to neumějí. A já jsem tam došla. Ráno jsem vstala, nepozvracela jsem tam. Já jsem se nepozvracela, já jsem nevomdlela. Tak šikovná holka jsem byla. A tak jsem přemýšlela, kde se budu učit. Každý pondělí večer po práci půjdu do Pavlače, dám si tam něco dobrýho k jídlu a až do 12 se budu učit. A potom nás zavolali dovnitř, tak jsme tam šli. Hele, v pohodě, tak jsme tam stáli a pan Gerloch nám říká, jak to dopadlo a říká, asi budete z výsledky docela spokojení. Tak si říkám, jediný, koho vyhodí je Anet, to je hrozný. A potom řekl, všichni to uspěli, všichni máte známku dobře. A tak jsem tam jenom stála a byla jsem jako, cože, co se děje, je to jako... Is it real? Nicméně to vypadalo, že to je asi konec, tak teda jako jsme šli, vzala jsem si index, koukám do indexu a v indexu byla napsaná známka, byly tam 3 podpisy. A tak jsem si říkala, jestli se nespletli, nebo jestli jsem nešla nějak jako špatně. No a v tu chvíli mi začaly ty slzy, což bylo vlastně docela zvláštní, protože se zmatku mi asi tekly slzy, nebo co? Tekly mi slzy a vyšla jsem z místnosti. Před místností byl můj kamarád Ondra, který tam na mě čekal a já jsem začala hystericky brečet. Seděla jsem tam na židli, měla jsem ruce v dlaních a štkala jsem. A Ondra se tak jenom na mě smutně koukal, jakože hele v pohodě, já jsem to taky nedal na poprvé. A tak jsem mu to musela říct, Ondro, mě to dali, jako, já nevím, prostě, jako stalo se to. A to Ondru hodně zmátlo. Ondra úplně moc nečekal, že takhle se chovají lidi, kteří mají zkoušku. Ta zkouška skončila v 6:30, že jsme tam ve 3 byli od 6:30 do 6:30. To je fakt dlouho na zkoušku na právnické fakultě, už tam nikdo nebyl, ani uklizečka. Celou dobu jsem mobil měla nastavený na airplane mode, aby mi vůbec nechodily žádné zprávy, protože všichni byli vyděšený, jakože už to máš za sebou, umřela si, spáchala si sebevraždu. My tam máme na právech takový velký světlík, říkáme mu bazén a říká se, že lidi, kteří nedají státnice na potřetí, že tam jako dolů skáčou a zabijou se. Tak to si myslel, že jsem udělala. A když jsem ten mobil zapla, potom, co jsem ho měla několik hodin vypnutej, tak jsem zjistila, že o mě mají všichni fakt velký strach. Měla jsem tam fakt hodně zpráv. A to je můj příběh o jednom zápisu do indexu.